RJ číslo 1018, dopravce RegioJet do stanice Ostrava Svinov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží s odjezdem v 18 hodin 44 minuty přijede k nástupišti číslo 4 na kolej číslo 1. RJ train number 1018, operated by RegioJet from Havířov, is now approaching platform number 4, track number 1. This train continues to Ostrava Svinov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží. Scheduled departure at 18:44. Osobní vlak číslo 2951 linky S2, dopravce České dráhy do stanice Bohumín, Český Těšín a Mosty u Jablunkova s odjezdem v 18 hodin 42 minuty přijede k nástupišti číslo 1 sektor DE na kolej číslo 1.